Zdravím vás, moji milí, doufám, že vám je dobře, že máte klidný a pohodový adventní čas. Tak se podíváme, co nás čeká příští týden od 12. do 18. prosince. Tohle první video je pro znamení od Beránka po Panu. Zase se zeptáme, jak vám bude, co vás čeká, jak se budete cítit, jaká energie je na vás napojená, což může být kdokoliv, jakákoliv osoba. A jaká bude energie ve vašem vztahu. A jestli chcete vědět více, mít víc informací, tak se taky podívejte na znamení, kde máte měsíc, protože měsíc je o našich emocích. A než začnu, tak strašně moc všem děkuju za všechnu vaši podporu v tomhle velmi zvláštním období. Takže, Beránci, co čeká vás příští týden? Takže Beránci, tři meče, eso pentaklů. Takže tři meče, eso pentaklů, osm hůlek. Vy si chcete posunout v nějakým vztahu, jednání, chcete něco nového vybudovat, něco nového začít, abyste se posunuli pryč od nějaké situace, která vám nepřináší pocit štěstí a naplnění. Jo. Já tady vidím, že máte možnost tady něco začít, že to komunikujete. Ale jsou tady... Přináší vám to ten příští týden nějaký stres do toho života. Jo? Tady nějaká energie, která se nějakým způsobem úplně jakoby není napojená, nechce s vámi tak úplně jako spolupracovat. Já vás tady vidím, že vy máte tu pozitivní energii, že vy chcete něco udělat, že vy chcete něco změnit, něco začít, něco přinést, něco, aby se prostě narodilo, jako kdybyste plánovali pro ten příští rok. Ale nějakým způsobem tady, jako kdybyste měli ten pocit, že to je nějakým způsobem, nechci říct úplně marný, jo, ale jako kdybyste si říkali, že tady je někdo, kdo, počítejte s tím, že tady během toho příštího týdne bude někdo, kdo nebude chtít s vámi spolupracovat. Jo. Takže cokoliv začínáte nového, tak buďte opatrný, protože se budete muset spolehnout jenom na sebe. Jo, tady je někdo, kdo vám něco slíbí, kdo vám řekne, že něco udělá. A já to, jako kdybyste viděli ten potenciál, že to může růst, ať je to vztah, ať je to práce, že to má možnosti prostě změny, že to má možnosti se nějakým způsobem vyrůst v něco většího, ale buďte k sobě upřímný, protože nakonec to vypadá, že na to budete sami, jo? Tak si toho neberte, vemte si to, plánujte si ten týden jenom tolik, abyste věděli, že to můžete, že to zvládnete sami, jo. Že tady opravdu mám někoho, o kom víte, že s vámi nebude chtít, že to nebude chtít udělat, že to nebude chtít splnit, jo. Takže se taky někdo může rozhodovat, že začne novou práci v lednu, nebo že si aspoň začne hledat novou práci. Nebo si tady někdo připravuje, že si tak jako říká, uvažuje o tom, že se odposunuje v tom životě dál, jo? Dělá tady plány. Ale já si myslím, že ten příští týden byste to neměli dělat. Jo? Že na to není dobrá jako energie. Že vás to zbytečně bude stresovat. Jestli můžete, tak to odložte. Tak to odložte, tak to nedělejte, jo.
Neplánujte to, nedívejte se dál, než musíte. No. Protože tady na vás je napojená energie, která je plná prostě konfliktů. 7 hůlek, 4 meče, 5 hůlek, jo. Tady je někdo v obranné pozici. Tady někomu není dobře, tady někdo řeší, jako kdyby tady někdo byl a řešil prostě hodně svých vlastních problémů, jo. Jako kdyby tady někdo byl nějaký paralyzovaný nějakým strachem, jo. Tady někdo žárlí svým způsobem, tady někdo nechce spolupracovat, tady někdo vidí, má takový pocit prostě, že je tady někdo lepší, silnější v jeho okolí, furt se s někým porovnává a tomu taky moc nepomůže. Jako to, jestli tady něco opravdu chcete začít novýho, není na to dobrý týden, jo, protože na to budete sami, tenhle člověk se jakoby říká, tady lítá si v nějakých emocích, jo, tady si řeší prostě nějaký svoje emocionální problémy, nemá náladu na práci, na spolupráci, spíš to tady někdo vypadá, jako že by měl chuť už začít oslavovat, jo, nějaká taková prostě nezávislá energie. Já si myslím, že jako tady se někdo snaží přikryt ty své obavy z téhle doby, z té změny, tím, že se chce nějakým způsobem jako dělá nějaký vtipy blbý, jo, nebo se chce prostě jako uvolnit nějakou zábavou, chce někam jít spíš, jo, než něco konstruktivně řešit. A vy tady čekáte, jo, vy tady prostě jako se snažíte pracovat za dva. Ono vám to přináší tu sílu, jo? Ono vám to přináší ten růst toho sebevědomí, jo? Takže to vypadá, že ta osoba, tak ta energie vám nechává vlastně jakoby volnou ruku v tom, co chcete dělat. Na druhou stranu vám ale nepomůže, jo? Takže to má takový výhody i nevýhody. Kdybyste se měli nějakým způsobem zamyslet nad tím, co vy potřebujete. Jo. Se na to podíváme, co vám radí vyšší síla. Král hůlek, to jste vy. Věž 10 pentaklů. Jako uvědomte si, že s tom, co děláte, tak, jak vy prostě si to zařídíte, tak ty věci budou, jo. Uvědomte si, že to, co nějaký struktury okolo vás, nějaký vztahy okolo vás, na který jste dřív mohli nějakým způsobem se spolehnout, se mění, jo. Což, když se na to podíváte, co s tím můžu dělat? No, přináší vám to do určitý míry určitou, že jo, svobodu v rozhodování, jo. Jestli plánujete nějaký posun ve svém životě dopředu, tak to je takovej týden jako probuzení, jo. Ne jako plánování, ale jakoby probuzení a rozhlídněte se okolo sebe,
co se vlastně mění, jo? Co se mění ve vaší rodině? Kam kdo došel v té vaší rodině? Jak se ty lidi okolo vás změnili? Jak se mění práce? Jak se mění ty vztahy v té vaší práci? Jo? Sezbírejte ty informace, zastavte se a přemýšlejte nad tím. Jen tak si dejte čas prostě se zastavit a přemýšlet nad tím, co to všechno pro vás může znamenat. Všímejte si těch změn, jo. Protože ty jsou takový probíhající, jo. Víte, co se říká, jo? Vykopejte si studnu, než začnete být žíznivý, jo? Tak jo. Takže co čeká bíky? Příští týden, takže bíci. Co vás čeká od 12. do 18. Je tady něco, na něčem pracujete, co je spojený s minulostí. 10 mečů, 6 pentaklů, 4 pentakle. A vy mi tady říkáte, že si uvědomujete, že tady něco v té minulosti nějakým způsobem skončilo, ale jako kdybyste si zachovávali v sobě, nesli pořád nevyřešení z toho, proč něco skončilo. Jo, pořád to není jakoby zpracovaný, pořád to nemáte v sobě jako vyrovnaný, pořád jste v té energii, že ten konec vám přináší nějakou nevyrovnanost, nestabilitu v životě. Jo, jako kdyby ty karty říkali, něco skončilo, ale pořád to jako máte ve svém životě, ten důvod, proč to skončilo, jo. Vy se tady posunujete dopředu. Tady je ta císařovna a ten vůz, jo. To jsou velmi pozitivní karty, jo. Jako kdybyste jako říkali, dávám do toho lásku. Mám v sobě lásku. Mám v sobě lásku a přesto se posunuju jako dopředu od něčeho, do čeho jsem dala hodně emocí, jo. Ukončili jste práci, ukončili jste nějaký vztah, nejste si jistý vlastně, jak se k tomu konci postavit teďka, jo? Energeticky jste ukončili ten vztah, nebo energeticky odešlo něco z toho vašeho vztahu. A vy to teďka nějakým způsobem se snažíte pochopit, zpracovat, protože něco skončilo v tom vztahu, nebo ten vztah skončil, i když tam pořád vidím city. A vy se tady posouváte dál a říkáte, že ten posun dál vám přináší určitý zadosti učinění. Ale ne úplný, protože to nemáte uzavřený v sobě ten konec. Jo, jako někdo si může přemýšlet, jak to mám teďka se k tomu postavit. Co s tím mám teďka dělat? Protože vím, že je to na mě. Něco změnit.
Něčeho zoufale hledáte, že byste se potřebovali opustit něco, nechat jít něco z vašeho života, jo? Kdo je na vás napojená? Velekněžka. No, to je taková ta energie, která ta velekněžka říká, já ti jako rozumím, já ti rozumím, jo? Já na to taky čekám, abych na to přišel, co se vlastně stalo. Kde se to zablokovalo mezi námi. Ale taky jako tato energie si s tím taky nemá neví rady, jo, která je na vás napojená. Tady je úzkost hodně prostě jako tady jsou obavy z budoucnosti. Tady jsou obavy zůstat i emocionálně úplně odejít. Tady jsou obavy prostě udělat cokoliv. Tady někdo čeká. Tady někdo čeká. Jo, tady má opravdu někdo, kdo je na vás napojený. Jakoby se bál přidat něco do toho vztahu, navrhnout, udělat, tak radši prostě tak jako pokukuje. Dává sobě hodně energie, jo? Jako energie do svýho života, jo? Přemýšlí hodně o tom, co bude dělat, kam půjde, jak by mohl zlepšit si ten svůj život. Ale nevidí, co má v podstatě dělat s tím vztahem. Vnitřně to nevidí, jo? Je tady chaos, je tady ve zmatek. A v úzkosti, jo? No na ten máš tak, tady je slunce a vůz, no to je nádherná energie posunu dopředu. Je to na vaší straně, jo? Je spokojenost, tady je štěstí. Jako kdyby vás něco vyššího než vy navádělo k tomu, abyste se posunuli dál, bíci. Abyste odešli dál, jo? A ta energie, abyste odešli, abyste se posunuli za svým. Co vy chcete prostě v tom životě dělat, jo? Určitý odpoutání. Abyste jako šli za tím svým, co chcete vydělat, vytvořit. Já si myslím, že tady je ta energie, abyste odešli z tohohle vztahu dál. Nebo abyste si našli dostatek místa, abyste mohli jít za tím, co chcete dělat. Ať je to práce, nebo ať je to nějaká tvorba, nějaké starání se, nějaké přestěhování, nějaký pohyb. Jo. A ta energie, která je na vás napojená, tak si říká, že to je dost nečekaný, protože cítí, že tam jsou city směrem k němu. Já taky cítím, že tam máte city. Nad tím vším se mi pohybuje prostě láska, jo. Ale přesto vás vidím se posunout dopředu, přesto vás vidím odcházet. Přesto jako je tady konec. Co vám radí vyšší síla? Báže hůlek. Báže poháru. Císař. Ten císař ví, co dělá, že jo? Ten se dává druhou šanci, ten má nějakou kontrolu. Ten se otevírá novým možnostem, který mu přinášejí takové možnosti. Furt tam mám o někoho se starat,
aby rostl jakoby v pohodě, v klidu a v míru. Nemusí to být jenom děti nebo někdo mladší, nebo naopak někdo úplně starší. Může to být i nějaký projekt, poslání, přání. Sebeláska, sebekontrola. Pochopení sebe. Vyvážení. Nějaký vyvážení, jo? Takže já vás vidím na cestě preč ze vztahu, přesto, že jsou tam, že je tam hodně citů. Tak si jdete něco splnit, jo? Tak nebudete ten příští týden prostě se nechat jako zastavit jakýmkoliv vztahem. Jako oddalujete se od někoho. Rozhodně se od někoho odsouváte. Takže blíženci, co vás čeká příštím týdnu od 12. do 18. prosince? Šest hůlek, eso hůlek, devět pentaklů. To je nádherná energie, jo? Tady se prostě soustředíte na nový začátek. Jako byste plánovali svůj vlastní úspěch. Jako byste si plánovali, tady je hodně lásky ve vás. Tady je hodně síly, tady je takový pocit důvěry v sebe. Jo, v důvěry, že to, co děláte, dopadne tak, že se budete cítit víc prostě sebevědomí, spokojený, že si budete moci víc spolehnout sami na sebe. Hlavně máte takový pocit, že to, co chcete, aby začalo ve vašem životě, že zasejete prostě nějaký semínko, jo? Něčeho, co může víc pokračovat jako v příštím roce. Jo? Jako kdybyste plánovali nějaký projekt, nebo kdybyste si říkali, tohle prostě začnu studovat, tímhle směrem se dám, tohle by bylo dobrý začít dělat. Jo? Takovýhle změny bych měla udělat ve svém životě. Samozřejmě, jako vás čeká takový poznání, že vy budete muset věřit v sebe, abyste byli úspěšní, abyste se mohli posunout. Jo? Protože tady je nějaká energie, která půjde proti vám a nebude chtít tenhle začátek. Jo? Mně tohle přijde jako, že to je hodně spojený s prací. Jo, že tady prostě budete chtít navrhovat, zařizovat, začít něco udělat a že tady budete mít konkurenci nebo odmítnutí nebo nějaký konflikt s kolegama. Ale jako by ta energie vás přesto prostě posunula, já do toho půjdu, jo. Já do toho skočím, já to začnu od 1. ledna prostě dělat. A takhle furt budete komunikovat, jo. Máte tady nějaký neobvyklý taky pozvání od někoho, od koho byste to nečekali? I tady je tady taková možnost. Já vás vidím, že to pozvání máte, že to pozvání přijmete. Jen tak prostě, protože máte energii takovou, jakoby... chci něco začít novýho, jo? Chci se prostě někam posunout. Tato energie tady opravdu vypadá velmi dobře pro vás ten příští týden, jo? Když se na to podíváme, kdo je na vás napojený. Dva poháry, šest pohárů, mák. No, dva poháry, šest pohárů, no to je krásný, jo? Tady někdo manifestuje, že...
Jakoby se tady někdo buď vrací z minulosti, nebo vám tady někdo prostě připomíná. Tady je někdo takový jako otevřený. Novýmu vztahu, jo. Tady je někdo takový jako říká. Chtěl bych tě víc poznat, ale jakoby na tím jakoby romantický povzdechnutí mi to tady přijde, jo. Tady je hodně takový něhy. Kterou vám někdo posílá s vaším směrem. Chci se domluvit a chci, aby to bylo v pohodě a chci, aby to bylo prostě jako jemný. Mi tam jde taková ta jemná energie, jo. Protože tady někdo ale říká na druhou stranu, jako nemůžu dát víc než na něco jemného, protože nemám, jako nemůžu víc z nějakého důvodu, mám v životě nějaký blok, jo, ale chci můžu nabídnout něco jemného, romantického, snivýho, nostalgického. Na nás tady někdo může myslet, jo? Nějaký přítel prostě z minulosti, který na vás bude myslet, jak se na vás napojí, protože vy tady posunujete se dopředu, vy tady měníte tu svou energii. A nebo vám někdo říká, jako jsem tak v takovýhle životní situaci, jsem sám, ale chtěl bych víc, ale tohle mě blokuje, tohle nemůžu překonat, jo, ve svém životě. Tak můžeme být jenom kamarádi, nebo můžeme jít jenom na kafe. I kdybych chtěl víc, tak prostě nemůžu. Zatím. Může tady být někdo nesmělej. No já tady mám jako pár. Takže vy, on, u vás je hodně ohnivý energie, na posun dopředu, on je hodně emocionální, ty emoce má ukrytý, ale je, jako byste si říkali, tak já za to budu bojovat. Já budu hodně bojovat za ten vztah. Já hodně budu bojovat, jo, jste v takový energii, že prostě půjdete dopředu. Hlava ne hlava. Vidíte ten potenciál, ty možnosti. A vyšší síla vám říká pět hůlek, páže pentaklů, pověšenec. Jako byste se potřebovali blíženci jako zastavit a uvědomit si, že věci jsou takový, že vy můžete udělat jenom určitou část práce ve vztahu. Vy nemůžete jako předpokládat nebo vědět, nebo vidět, jako vy vidíte ten potenciál, ale nezapomeňte, že ten člověk, na kterou tu energii jste napojenou, to nevidí takhle. Já,
Jako podívejte se na to realisticky, jo. Nepředstavujte si, že to půjde prostě tak, že budete řešit jako věci za druhýho. To nepůjde ve vztahu. Ani v té práci to nebude fungovat, jo. Možná jste v minulosti se dostali do nějakého vztahu, kde jste viděli jenom to, co jste chtěli vidět. Jo. Ať tak to nedělejte znovu. Jo, protože vy říkáte, já to prostě, teď by to šlo vybojovat jinak, jo. Ale ten člověk není připravený na boj, který je na vás napojený. Tam prostě je jenom něco jemného, romantického, tam je velmi jemná energie, ten nemá schopnosti a jakýkoliv prosazení, nemyslím si, že má schopnosti víc, než si říkat, chtěl bych, aby se něco stalo, aby to mezi námi takhle fungovalo, aby. Ale jako potřebujete slyšet, bohužel i to, že tam je jako, ale nemůžu nic dělat, protože na to nemám sílu, jo. Ale vy máte hodně blíženci teda, jo. To je krásná energie. Vy, jestli tuhle energii prostě dáte na vytvoření něčeho novýho, jako nový role, myslím, ne, tak vy budete prostě, protože vidíte, že vy máte ten potenciál jít a něco dělat, jo. A jenom nezapomínejte, že nemůžete dělat ve vztahu za toho druhýho. To prostě nebude fungovat. Ale v práci, jestli prostě chcete, máte takový pocit, že byste si měli založit něco jako svýho, ať je to nový biznis, jít do jiného zaměstnání, požádat si ve vašem zaměstnání o jinou pozici. Perfektní čas. Nebo si založit vlastní biznis, nebo založit si biznis vedle své práce. Někdy na jaře 23. To by vám fungovalo. Nebo něco začít tvořit, jo. Takže, podíváme se na raka raci, co vás čeká příští týden od 12. do 18. prosince. A jo, raci, tak vy se tady prostě z takový té energie nějakých obav, jako byste říkali, a víte co, a já se prostě otočím, podívám se na sebe a začnu se starat o sebe. Jo, protože tady byla tíha, tady byly nějaký závazky. A vy tak jako u těch závazků společenských, rodinných, takovýho tlaku zvenku, jo, jako ustupujete, jako kdybyste vypnuli televizi a začali prostě chodit po lese a povídat si se stromama. Jo. To asi nezačnete dělat, ale energeticky to bude takovýhle posun. Jo. Bude vám dobře a nebudete se jako vinit z toho, že se staráte o sebe. Jo. Tady vám může prostě něco si zařizovat pro sebe, vyřizovat si nějakou něco prostě, aby vám bylo líp, abyste byli půvabnější, aby váš dům byl hezčí nebo byt. Můžete tady, máte tady jako štěstí v tom zjišťovat si nějaký úřední prostě informace, co se týká prostě práce, jako šťastná opravdu náhoda, když si o to jako řeknete, jo. Chci tohle, chci tamhle to, tohle si jdu koupit, tohle jdu zařídit.
jednání s nějakýma úřadama, s nějakýma papírama, jako s lehkostí, jo, za sebe. Tadyhle, jako byste měli takový pocit, že odcházíte od určitých úzkostí a obav, který jste si nedovedli vysvětlit, ale takový ten jako pocit tíhy černého mraku přes vás, jo? Že prostě takový až skoro deprese, to se posilová, od toho odcházíte, to sami jako s tím vedete takovou bitvu, že řeknete prostě, já na tohle nemyslím, tohle neřeším, s tímhle člověkem se nehádám. Nějakým způsobem opravdu jako ta energie pozitivně letí nahoru, jo. Já tady vidím, že opravdu neřešíte nějaký vztahy, že to necháváte prostě jít. Ať jsou to rodinný vztahy, ať jsou to prostě vztahy v osobním životě. Jako kdybyste jako vám nevadí, co ten druhej dělá. Jo, doslova. Co dělá nebo co nedělá, jo, že prostě jako... Tady máte změnu. Vaše srdce se mění, jo? Zaměřuje se na vás. A máte opravdu jako dobrý čas si udělat radost v tom životě a posunout si, jo? Máte takovou tu, je vám přáno udělat to dobrý rozhodnutí ten příští týden, jo? Tak jako to klapne, jo? Dohromady. Tady je na vás napojená energie, která je neustále se měnící, jo? Furt prostě je nestabilní, měnící se, hledá něco novýho, zkouší něco novýho, myslí na sebe a je tak jako nějakým způsobem jako zaměřená poznat, udělat něco novýho. Jako tady je někdo, kdo by až připomíná, je to nějaký, může to být nějaký ohnivý znamení nebo nějaký prostě zemský znamení. Jako by tady někdo byl a snažil se jako říkat, hele, jako tady se něco děje se mnou, dělám to nejlepší, co můžu, ale něco mi tady chybí, jo. A teď čeká, co vy s tím budete dělat. Jo, protože on nepřijde za vámi, tato energie. A neřekne vám, hele, můžeš mi s tímhle pomoct. On vám to tak jako dává najevo, že byste laskavě teda měli něco udělat s tím, protože mu to chybí, jo, jestli je to partner. Tady prostě jako děláte, že vás to naprosto nezajímá, jo. Že už tuhle hru nehrajete, jo. Že se soustředíte prostě na sebe, že toho máte dost, jo, k řešení. Jo? Že už prostě jako nechcete ani. Tato energie z toho je trochu nervózní, jo. Myslím, že jste v dlouhodobém třeba vztahu a že takový, že toho svýho prostě partnera nebo manžela budete ten příští týden úplně prostě ignorovat, jo. Ani vás to ale jako nerozčílí. Jo. Protože on se jednu chvíli chová, jako že jste nic. A
najednou si potom vzpomeneš, že by... Nemá, jako, nemá úspěch v tom, co dělá, jo? Nějakým způsobem se snaží být samostatná tato energie a nejde jí to. Dva pentakly, osm hůlek, osm pohárů, šest hůlek. Já si myslím, že jste si vybrali jako ten příští týden se emocionálně úplně odpoutat z tohohle vztahu. Jo? Nějakým způsobem, jako kdyby tahle energie na vás žárlila. Velmi jako skrytě. To může být nějaký někdo z minulosti, jo. Je to takový, jako vy si říkáte, já jsem v pohodě. A nějaký lidi okolo vás to nějakým způsobem rozčiluje. Jako vyšší síla vám říká, uvědomte si, že tady je konec nějakého cyklu ve vašem životě, co se týká vztahu. Cyklu ve vztahu, ne vztahu. Ne, pro vás to není vztah, jo? To není, to je něco jiného. Cyklu ve vztahu, jo? Vy jako to berete víc, se na ten svůj vztah díváte jako logicky. Racionálně. Jste klidný. Naprosto klidný, jo? Velmi klidná, vyrovnaná jako energie. Tak jak byste se tohle... Tak to prostě akceptujte. Jo? Jeden cyklus končí, aby se mohla uvolnit energie, energetické místo pro něco jiného, že jo? Já si myslím, že to se vám tady děje, jo, radci. To tady budete prožívat. Vy budete v takovým období úsporného režimu, abyste mohli si přinést nějakou klid a nějakou pohodu, která vám dá možnost si plánovat tu budoucnost, jo. Vy jdete do takového příjemného, prostě, tady byly nějaký hupsy nahoru dolů, nějaký jakoby až třeba i úzkosti a ono se to tak jako pomalu bude usazovat. A to si myslím, jako máte tady jako tohle uvědomění si toho konce něčeho ve vašem vztahu, jakýhokoliv vztahu, vám přinese hodně léčivý energie, kterou dáte k sobě, do sebe, abyste se posunuli a udělali nějaký nový plán na ten příští rok, mi to přijde, jo. Někdo tady může se prostě odprošťovat od toho, jako co se mu stalo třeba v manželství. Jo. To manželství mohlo energeticky skončit před lety. No. Tak jo, tak si podíváme, co čeká lvy příští týden. Od 12. do 18. prosince, takže lvy. Tady máte... Je něco.
Tady je láska. Jako kdybyste zpracovali velekněz a pověšenec, sedm pentaklů. Tady je nějaký důležitý vztah, na kterým pracujete, ale jako byste si říkali, že tady něco není, tady něco nehraje, tady něco nefunguje, tady něco je... O čem si nejste jistý, co s tím máte dělat, jo? Může to být spojený s někým z minulosti, někým, kdo má v sobě hodně vodní energie, spíš měsíc na tím vodním znamení. A tady je to nevyřešený. Máte v sobě hodně lásky a teďka ten příští týden říkáte, tady je něco, co stojí energeticky. Myslíte na minulost? Myslíte na tu lásku z minulosti? Myslíte, jak jste se cítili v minulosti? Snažíte se nějakým způsobem bohužel, jako byste to kontrolovali, jo? Jako byste to chtěli kontrolovat. Jako byste potřebovali kontrolovat nějakým způsobem sebe. Já vás tady vidím něco... Přestože tady jsou city, přestože jich máte plno, tak jako kdybyste jako čekali... Co dál přijde? Vnitřně si s tím nevíte rady, jo? Vnitřně nevíte, co s těma dle citama, který máte v sobě, co s tím, jak se k tomu máte postavit, jo? Co s tím máte dělat. Já z vás vidím, že to tady nějakým způsobem jako skrýváte. Jo, že jste v takový dobrý náladě, zvenku to vypadá, že prostě vám nic jako nechybí. Můžete přijmout i nějaké pozvání, můžete být prostě mezi lidma, ale kontrolujete se, kontrolujete své emoce. Kdyby tady někdo byl ve vašem životě, a vy zablokováváte své emoce směrem k té ženě. A vy nevíte, jak to má, co s tím máte dělat. Někdo tady může řešit finanční situaci ve vztahu, která vám může svým způsobem blokovat ty emoce. A vede vás, jako ty finance, nebo to řešení těch financí vás vede k tomu, že se víc jako emocionálně kontrolujete. Jo? Tady nějaká jako svázanost. Možná kvůli těm jako neřešením, zastavením nebo hmoty těch financí nebo pleáce nebo postavení, jako se zastavuje energie ve vašich vztazích, ve vašem důležitém vztahu. No, jako kdybyste neřešili ten vztah, který je pro vás velmi důležitý, to je tam zablokovaný. A naopak se soustředili na jiný vztahy, které pro vás nejsou tak důležitý,
ale který nějakým způsobem jako vypadáte, že zvládnete, ale ty vztahy jsou povrchový. Povrchní emoce tam jsou v těch vztazích. Někdo taky vypadá, že jako utíká od nějakého problému, řešit nějakých tisíce jiných problémů, které třeba i nejsou jeho, nebo jim. A co ta energie napojená na vás? Tady je energie, která somečů, 8 pentaklů, král poháru. Jo, tady prostě někdo přemýšlí o tom, hledá pořád nějakou cestu, jak aby něco fungovalo. Jo. Ale tady někdo má ty emoce nevyrovnaný. Jo. On ten král poháru tady je na tom moři a tak jako čeká, kam ho to dovede, co potká, co se může stát. Jo. Protože tahle energie jako říká, chci, aby to fungovalo. Ale emocionálně pořád nevím, jak to mám udělat, jo. Tady někdo by na vás napojený, kdo chce věci, aby byly spontánnější, abyste začali, abyste vlítli do něčeho a přestali jako řešit věci přes někoho. Tady je nějaká, jako mezi vámi, nějaká, tady má někdo, to vidí ve svém životě, že má nějakou stěnu mezi lidma. Směrem k vám třeba, jo. A nechce, chce, aby to prostě bylo víc úzce napojený, aby tato energie chce být úzce napojená na jednu osobu a nedaří se jí to, jo. Je to furt, jako by byla v kontaktu s lidma, jako má nějaký partnerství, má nějakou práci, jo, ale nebo nějaký kamarádství. Tato osoba by chtěla, aby to bylo víc než kamarádství. Aby v té práci ty lidi prostě dávali jí víc, než jí dávají. To je nějaký konflikt v té osobě totiž, jo, proto jí to nejde. Může být utahaná, jo, může mít moc práce. Tady někdo by toužil po svobodě, po uvolnění. A na vaši společnou energii. Milenci. Pirhulek. Spravedlivost. Tady se nemůžete dohodnout. Tady se nemůžete dohodnout, tady je právě kvůli tomu ten prostě konflikt. Protože jako byste 3-3, jo, jako byste nemohli najít společnou řeč ten příští týden. Jako kdyby tahle osoba říkala, já to vidím, to spojení na jiných hodnotách, než vy vidíte to spojení, jo. Proto se mi to tady tříská. Ty jiné hodnoty, to může být cokoliv, jakýkoliv hodnoty, jo. Tady je hodně pentaklů. Jo. Třeba tato energie říká, potřebuju víc stabilitu, hmotnou stabilitu. A vy říkáte, já potřebuji víc to cítit, abych mohla být šťastná, nebo abych mohl tvořit a vydělat a v podstatě tu hmotu. Takže mě to tady nefunguje ten příští týden.
Tak taky někdo chce se posunout někam ke svobodě. Já nevím, kdo z vás je to víc? Co vám radí vyšší síla? Tak, co vám radí vyšší síla? 4 poháry, 10 pentaklů, král pentaklů. No, těch 10 pentaklů to je o určitý samostatnosti, o určitý zabezpečení, o rodině, jo. A která přináší samozřejmě povinnosti. A stabilitu a moc. A vy jako vy si uvědomte, do jaký míry vám to přináší tohle neštěstí v tom vašem životě. Jo? Takový neštěstí v podobě, že se izolujete sami od sebe. Jo? Nebo že nejste sami věrní svý duši. Jo? Nebo že vás to táhne energeticky dolů. Jo? Co můžete vlastně dělat s tím příjmem hmotným ve vašem životě, aby vás to tak neničilo duševně, emocionálně? Aby vás to nevyřizovalo tak, jo? Co s tím můžete dělat? Jak se na to jinak můžete podívat? Jo? Jak jinak prostě můžete najít tu svou životní stabilitu? Jo, to je odejít od něčeho. Co přehlížíte, jo? Nebo koho přehlížíte? Jako nabídku prostě nevyužíváte. Co nevidíte? Jakou možnost nevidíte? Jo, jako neopakujte stejné chyby furt dokola, jo? Tak, panenky, jak vám bude? Takže, panenky, jak vám bude? Takže, pane, jak vám bude od 12. do 18. prosince? Tady je hodně velká energie určitý prostě samostatnosti, stability, spolehlivosti na sebe, což vám přináší taky hodně štěstí. Ale na druhou stranu vás to i nějakým způsobem jako mate, jo. Protože tady taky cítíte nějaký nedostatek, jo. Můžete být spokojený prostě v práci, ale něco vás tam prostě omezuje. Jo? Jako říkáte si, jako je to fajn, ale něco mi tam prostě kvůli týhle tomu, co dělám, ať jsou to hodiny, ať je to vzdálenost, jo? Ať je to určitý pocit izolovanosti, vám blokuje, abyste mohli nějakým způsobem prostě něco začít dělat, co byste chtěli začít dělat, jo. A teď vás furt vidím tady přemýšlet, jo, a jako kdyby vám tady přišla nějaká nabídka najednou, jo, něco takového vám přijde v podobě ESO poháru, jo, to znamená změny emocí. Já se na to nedokládám, jo. Takže přijde to zvenku. A
Může to být něco spojeného s minulostí. No. Já to tady nemám, ale cítím z těch karet, že vy máte obrovskou šanci udělat ty změny, abyste se odpoutali od takového pocitu, že vám něco chybí v tom životě, jo? Může vás něco potěšit v práci. Může něco prostě přijít, co jste čekali, že to dopadne blbě, jo? Může vám někdo pozvat na nějaký pozvání nebo na nějakou omluvu. Můžete dát věci dohromady s nějakým starým přítelem. Jo. Můžete tady udělat nějakou změnu v tom pocitu, že se věci opakujou a nikam nejdou, jo. I tohodle se můžete prostě změnit, zbavit, protože tady dostanete něco. Eso, poháru. Co vám říká, tak, že to nebylo tak, jak jste si v minulosti jako představili nebo mysleli. Jo, jako kdyby vám někdo opravdu nějakým způsobem se omluvil i za to, že vám způsobil nějakou bolest v minulosti. Nebo si řeknete, myslela jsem si, že mě někdo prostě takovýmhle způsobem nechal ve štychu nebo zradil a může vám dojít ten příští týden, že to sice byla od toho, já nevím, ex-partnera třeba nějaká zrada, ale nakonec po těch letech vám to pomohlo se dostat k určitý seberealizaci, když ta cesta byla strašně trnitá, jo. A teď si řeknete, no, ušla jsem tuhle cestu, tohle jsem překonala, tak s tímhlem blokem, nedostatkem času prostě třeba, jo, na to, nebo byste mohli změnit svou práci nebo mít větší příjem, ale kvůli něčemu to nemůžete dělat. A to tady máte nějakou naději to změnit. Jo. Takže kdo je na vás tady napojený? Tady někdo čeká. Až něco se změní v tom, nebo dojde ke konci v jeho životě, jo. A potom teprve bude moci něco udělat, potom teprve bude něco moci začít jakoby se postavit na nohy, na vlastní nohy, jo, začít nějakou změnu. Problém je, že tady tahle energie může čekat hodně dlouho, jo. Zaměřená na sebe, jo, unavená. Jako kdyby vás tady vám někdo něco vysvětluje tím pádem mi to přijde, jo. Něco, nějaký pochopení vám jde. Ale tenhle člověk furt prostě na něco tady, s něčím tady bojuje, na něco tady čeká. No. Nemusí se cítit jako fyzicky nejlíp, ale nevzdává ten boj, jo. A na vaše na vaše spojení, ten král pentaklů, pět pohárů a ten velekněz, jo, takže tahle energie říká, je to pro mě velmi důležitý spojení, je to pro mě velmi důležitý vztah. Ale, je tady nějaký ale, jo, je tady nějaká událost neukončená mezi vámi.
Vy říkáte, že to nějakým způsobem jako můžete pomoct vyřešit, můžete pomoct nějak jako kontrolovat, jo. Já mám pocit, že vy jste jako dál v tom životě, než ta energie, která je napojená na vás, jo. Protože jste samostatná. Otevřená změnám, otevřená prostě emocionálně novýmu vztahu, nebo svým emocím. Jako ochotná se přenést přes něco, odpustit někomu něco. Jo? Protože jste daleko vyrovnanější a stabilnější v tomhle vztahu. A tenhle člověk ještě čeká, jako že něco, na něco v životě. Ještě s něčím furt bojuje. Ještě něco v životě neskončilo. Může být prostě zablokovaný v nějakým nefunkčním vztahu. A to nemusí být jenom jakoby romantický, nebo to nemusí být manželství. Jo. To jsou prostě nějaké povinnosti, které si myslí, že má a že nemůže je opustit. Jo. Takže vy říkáte taky, že to akceptujete, i když vám obom to přináší takový pocit smutku, ale vy vidíte tu možnost té změny. A tohle ne. On ne ještě. Já? Abyste mohli prostě se posunout dál. Ten příští týden rozhodně ne. Ta vyšší síla vám říká, jako nemůžete bojovat za nikoho. Jo? Jako opravdu pracujte jakoby na sobě. Rostěte a bojujte za sebe. Aby až prostě přijde ten správný moment, abyste se mohli spolehnout jenom na sebe. Až přijde ten správný moment v tom, co opravdu chcete, jo? Jako kdybyste viděli se dopředu a říkali, já chci takový a takový vztah. A ta vyšší síla vám říká, fajn, ale je nutný proto udělat to, abyste měli víc vlastní energie až přijde ten správný vztah, nebo až se naplní ta vaše představa, na kterou čekáte, jo. Až přijde ta nabídka, může to být práce. Jako buďte co ne, pracujte na svý síle. Tak jo, moji milí, děkuji za pozornost, přeju vám krásný týden, ať je vám dobře. A jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte dolů pod video, najdete tam v přehledu, jaké výklady dělám, podrobnosti najdete na webu jahodovitarot.cz. Můžeme se vidět tváří tvář, tím myslím přes WhatsApp, Skype nebo Messenger, nebo vy mi pošlete otázky a já vám udělám videovýklad a pošlu vám ho na váš e-mail. Vytvořila jsem taky dárkový kupon, jestli někomu chcete koupit vánoční, teda výklad karet pod vánoční stromeček, tak samozřejmě můžete. Můžete mít, mám ten kupon udělaný na půl hodiny nebo na hodinu a zase může to být videovýklad nebo tom, se s tím, koho obdarujete,
mohu setkat tváří tvář, že jo, přes Messenger, WhatsApp. Ta cena je úplně stejná, jako kdybyste si ten výklad objednávali jako pro sebe. Jo, je to stejný. Podrobnosti jsou na webu nebo dole pod videem. Máte tam všechny spojení na mě. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se a uvidíme se brzy. Ahoj, uvidíme se brzy, uvidíme se zítra, jestli máte zájem. Zítra v přímém přenosu budu odpovídat na vaše otázky v 10 hodin. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se a uvidíme se zítra tedy. Naschledanou.